Tak jo, ahoj, dobrý den. My vás vítáme u 3. dílu podcastu Spolu v práci. Já jsem Hanka, naproti mě sedí Péťa. Ahoj. Ahoj, ahoj. A dneska nás čeká téma přátelství v práci. Jestli je to výhoda nebo důvod ke konfliktům. Což sedíme tady naproti sobě v momentě, kdy rozjíždíme přátelský projekt a Péťa už s tímhle tématem má taky zkušenosti. Tak máme o tom taky co vyprávět. No já vlastně Mojlo, naši čtenářskou komunitu, vedu s Pavlem, s mým velmi dobrým kamarádem a vlastně bývalým přítelem, takže to je taky jako velmi specifický druh vztahu, bych řekla. No a vlastně s tebou tady dělám teďka podcast a do toho vlastně třeba právě v Megumetod si myslím, že máme ty vztahy vlastně hodně přátelský napříč celou firmou, takže je to vlastně fakt jako pro mě aktuální téma. Zažíváš to? Ano. No, dává to smysl, trávím v práci hrozně moc času a mně to vlastně přijde i škoda tam nemít kamarády, takže já to jako podporuji, ale rozhodně to může mít svoje pro a proti. A myslím, že zejména to je v kontextu toho, když se to jako protíná nějakou hierarchii té společnosti, organizace, nebo třeba jeden o druhé a tak musíme rozhodovat a možná taky řešit, co do té práce patří, co chceme sdílet a co ne, jak to oddělit. Tak uvidíme, možná se tohohle všeho dneska dotkneme. Máme tady 2 příběhy opět, který jste nám poslali. Tak děkujeme a těšíme se na ně a zároveň si myslím, že tam dost jako možná vneseme i něco jako ze své zkušenosti. Je to téma, který se týká prostě i nás, tak uvidíme, jak to bude. Občas to trochu souvisí s efektivitou, jakože třeba teď už sedíme ve studiu sice 2. hodinu, ale začínáme teprve teď natáčet. Se nás prasklo. Takže tak. No tak jo, tak pojďme na to. Přečti nám prosím první příběh. Dobrá, takže první příběh se týká tématu, když kámoš dostane přidáno. V malých firmách často všichni jedna rodina, dokud nedojde na peníze. Zažila jsem situaci, kdy se rozhodovalo o mzdách a kámoš šéfa prostě dostal víc, i když výkonnostně nebyl silnější. A najednou se ta sranda s vínem po práci promění v manipulativní prostředí, kde se lidi usmívají, ale uvnitř to vře. A zároveň si ale nemyslím, že to jde celé vyřešit rovnicí spravedlnost rovná se rovnost. Někteří lidi si sednou víc, ale mělo by se o tom mluvit. No mně přijde, že tam je teda jako jedna rovina toho, že jestli teda by měly být vůbec platy transparentní, což víme, že brzy budou muset být z nějakého titulu legislativního. A zároveň pak je ten individuální případ toho, co se tam teda vlastně jako odehrálo. No. Že vlastně jako jedna otázka je teda jako jak moc by lidi o tom měli vědět, protože já sama vlastně jako z praxe vím, že v některých firmách jsme měli zakázáno vyloženě jako smluvní doložkou mluvit o svých platech a o přidávání a zároveň jako právě v menších firmách dost často tohle to nebývá, ani vlastně dost často není nastaveno třeba za jakých podmínek a jak se přidává, nebo jaký vlastně existují pravidla pro to přidávání. Jo. Takže to mi přijde vlastně jako ta druhá rovina. No. Mně přijde i zajímavý, že pokud vím, tak v nějakých zemích to jako je povinný vlastně. Tak když jsem ještě dělala i výběrka, tak jsem nad tím vždycky přemýšlela i třeba, jestli nám pomůže, když to zveřejníme, nebo jestli naopak ne. Nikdy jsem nedošla k žádnému závěru. A ty si teda mluvila o tom, že bude teď nějaká vyhláška, která to upravuje, jo? No, v roce 2026 by měla být jako vstoupit v platnost vlastně evropská směrnice. Jo. Tak o transparentním odměňování, kdy vlastně jako zaměstnavatel bude muset zavést nejenom jakoby ty pravidla pro odměňování, ale taky odůvodnit vlastně případný rozdíly, když bude mít někdo jako stejnou pozici a bude brát jiný plat než druhý člověk na té samé pozici, tak to bude muset jako nějakým způsobem zdůvodnit. No. Vůbec nevím teďka, jaká je prostě v jakém stádiu to je u nás v České republice teďka, ale 2026 červen by to
asi mělo už začít platit, no, takže nevíme, jaká bude praxe. Jasně, možná to bude trochu víc upravený než teď, možná už část toho funguje, tak. No, než se vrhneme do toho, jaký všechny úhly pohledu na to téma můžou existovat, tak mě jenom ještě napadalo, že, nebo už do toho vlastně možná trochu zabředávám, jo, že protože tam v tom příběhu, který si četla, je dostal víc, i když výkonnostně nebyl silnější, tak mě tam vždycky hnedka napadá, jako co jinýho vlastně to ale může ovlivňovat, jo, že to vlastně nemusí být jenom o tom výkonu, respektive záleží, jestli je tady výkonem myšlena nějaká efektivita, co se týká množství a kvality výsledků, nebo tak, protože potkávám, že jakoby součástí toho je i třeba, jak se ten člověk chová, jaký má vztahy, jakou tam dělá atmosféru. Mně to vlastně přijde sporný, zároveň abych si jako to, jestli se to do toho platu prostě má propisovat. No. Tak to mě jenom napadlo, nevím, co si o tom myslíš, jako člověk, který je na té pozici něco jako HR manažer. Máš na to nějaký názor? Protože to je takový, že jo, měkký témata, těžko se stanovují ty kritéria tak, aby byly transparentní a jasný. Záleží, jak si definuješ ten výkon. No, on ten výkon v podstatě může být definovaný nějakým způsobem softově, ale měly by platit všechny, nebo jakoby ty pravidla by měly platit pro všechny stejný. To znamená, my si to budeme nějakým způsobem vyhodnocovat a to vyhodnocení i těch softových věcí by mělo jako platit pro všechny, no, což tady z toho příběhu mi spíš jako vlastně přijde, že tam ta spravedlnost vlastně jako vnímaná nebyla. Že možná by součástí výkonu mohlo být, že je nadefinovaný, nevím. Teď jsem se zasekla sama svou myšlenkou a přemýšlím nad tím jako měkkým kritériem, jak by mohlo vypadat to, že je popsané, že se ten člověk třeba chová o vztahy, jo, stará o vztahy. Protože to je těžký, jako jak to pojmenovat, tak aby... No mě pomáhá k tomu jako přiřazovat nějaký konkrétní situace, vlastně i jako vlastně pokud máme nastavený nějaký cíle v rámci toho výkonu těch lidí, tak ten cíl může být i softový a může být pojmenovaný tím jenom vlastně, co se stane, nebo co se změní, nebo jako... Máš nějaký příklad, protože já jsem se snažila vymyslet, jak by to mohlo přesně vypadat, třeba na poradách, nebo tak, a vlastně já se snažím, myslím na tu konkrétní situaci, ale vlastně to, jak to opravdu popsat, mi přijde fakt těžký. Teďka jako konkrétní příklad nemám, protože jsem se na to nepřipravila, na ten konkrétní případ, ale možná, že se k tomu dostaneme ještě v průběhu. To je tak něco, co mě napadne. Takhle. Hele, tak jo, pověz mi, ty jsi nad tím přemýšlela docela hodně, tak mě zajímá, co všechno kolem těch peněz vlastně máš za myšlenky. No, vlastně ta posluchačka, tuším, tam psala, že jako pocit rovnosti nebo rovnost nerovná se spravedlnost. Aha. Jo, jakože to je jasný, že prostě jako nebudeme mít všichni stejně a mě vlastně k tomu jako napadlo to, že vlastně i jakoby ta spravedlnost má jakoby různé roviny, co se týče jako nějakého odměňování a vlastně mimo to, kolik ten člověk jako může dostat navíc nebo kolik vlastně, jak se to vlastně vyhodnocuje, to je ta nějaká jako procedurální spravedlnost, jo, ta distribuční, jako kdo dostane prostě kolik a tak, ale pak je tam ta interpersonální a na té záleží jako prej nejvíc, a což jako i z praxe jako vím, že to tak je, že vlastně nejvíc rozhoduje to, že lidi pochopějí, proč to tak je, že jak se to komunikuje vlastně, jo, že nezáleží na tom, že Franta dostane o tolik víc, ale záleží na tom, jak se to odkomunikuje a jak ty vlastně jakoby důvody jsou ztransparentněný a ta firma je může ztransparentnit. Jo, takže tady ty druhy spravedlnosti, o kterých jsi mluvila, strukturální a tak to je myšleno jako z jakého pohledu to ty lidi vnímají. Jestli to vnímají jako vztahově mezi sebou, nebo jestli to vnímají to, jak to nastavuje ta organizace. No je ta distribuční, to je vlastně jako kdo dostane kolik v podstatě. Pak je ta procedurální, to je jak to děláme, jak o tom rozhodujeme v té firmě. A pak ta interpersonální, a to je spíš jako jak se to komunikuje. A pokud lidi dopředu znají ty pravidla a vědějí, jakým způsobem se tohleto vyhodnocuje, kdy se to vyhodnocuje a ta komunikace okolo toho vlastně není nějak shady, tak to se ukazuje, že ten pocit spravedlnosti, jako pokud je to takhle dobře vykomunikovaný, dopředu posiluje úplně jako nejvíc. Super, to mi teďka přijde přehledný, protože právě ty pojmy jsou tam někdy náročný a tohle je super. Aha.
No, tak to mi tam vlastně přišlo hezký, že i ta sama jako posluchačka nad tímhletím přemýšlí. Aha. V tom titulu, jako, že nepotřebuje, aby to vlastně bylo rovný, aby měli všichni stejně, ale aby to bylo spravedlivý. A spravedlnost se dělá tak, že dopředu prostě vykomunikuju, jak to bude se dělat pokaždý, když nastane ta situace, že se bude přidávat, ať už jako plošně nebo nějakým způsobem individuálně podle toho, jak jsme zvyklí to v té firmě dělat, protože malé firmy zkrátka jako nemají zavedený, jako přidáváme jednou za rok, dělá se takovejhle proces okolo toho, bla, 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 no. Mě to hodně táhne směrem toho tématu nějakého jako konfliktu zájmů. A přijde mi fakt, nebo jsem taková vždycky nervózní a je mi to líto, i když jsem tam právě četla, že se to vlastně promění v takový manipulativní prostředí, protože se chodí po špičkách kolem toho, jak to vlastně je a lidi se na sebe usmívají, protože je fakt těžký otevřít téma peněz. Prostě si představuju, nebo... Kolikrát máme strach otevřít téma peněz i v partnerském vztahu. Přesně, to jsem chtěla říct, že jsem zažila, jako jak to je náročný s těma nejbližšíma, nebo i s kamarádama, jo, jako si občas tak říkáme, chceme si to sdílet, jakože vlastně máme dojem, že to bude v pohodě, ale zároveň pokud jsou ty rozdíly velký, tak jako jak nás to ovlivní. Takže myslím, že ty jasně nastavený pravidla, o kterých jsi mluvila, tak to jako může vlastně podporovat nejenom jako fakt i hodně tu vztahovou rovinu toho, jak se protínají ty soukromí a pracovní vztahy, že díky tomu se nám to do toho soukromého vztahu tolik nepropisuje, nebo nemusí to být téma, protože to jakoby je nějak daný, tak to mi přijde jako důležitý. A nevím, no, přemýšlela jsem nad tím, když si představím, že to v té firmě funguje tak nejasně, nebo jako mám dojem, že to celý je o nevyřčených těch jako kritériích, klasicky. Což pak má podle mě strašně moc jako dopadů, že pak je tam takovej ten, jak jsem říká, favoritismus, jo, jakože se snažíš, nebo já doufám, že většina lidí kolem mě ne, ale jako dává pak smysl, že se chceš třeba trochu víc zavděčit tomu šéfovi, protože tak jako nenamlouvejme si tady, že nám na penězích nezáleží, že jo, je to jako důležitá věc. Ale i nevědomě podle mě, že se snažíš jako zavděčit, že prostě jako málo kdo si řekne, tak já mu teďka polezu do prdele s prominutím, protože prostě chci jako dostat přidáno, ale ono to pak jako fakt ty lidi šoupe tak zvláštním způsobem do takového jako vlez do prdelství, když to fakt jako musím nazvat takhle, že to jako nepodporuje úplně nějakou jako zdravou firemní kulturu, bych řekla, no a zdravý vztahy. No tak myslím, že ty jako jasný kritéria a to, že jsou někde jako dostupný a všichni si k tomu můžou vrátit, jak to funguje, tak i tomuhle pomáhá. A to i v kontextu. Nám se i v jedné organizaci jako dařilo, aby nějaký třeba rozhodování ve chvíli, kdy přichází nějaká krize a o těch penězích je potřeba rozhodovat ještě nějak jako víc, tak to třeba může být i trochu kolektivní, protože jako když víme, jak to zhruba funguje, tak si třeba můžeme říct, no tak jak s tím potřebujeme naložit, když teď se řeší, nevím, že potřebujeme někde seškrtat nějaký budget nebo tak, což je jako extrémně citlivý. My jsme to zažili vlastně, když jsem vedla tým, tak jsem dostala za úkol zhora škrtnout jeden celý úvazek, si myslím, nebo půlku, teď si nejsem jistá. Zároveň my jsme v tu chvíli, nás bylo, myslím, 6, z toho třeba 4 lidi minimálně byli na nějaký relativně malý úvazky, takže to pro ně třeba znamenalo, jako nejjednodušší by bylo jako zrušit jejich pozice, protože jsou takové malý úvazky, zároveň pro ně to znamená hodně, je to pro ně důležitá práce, dělají k tomu třeba něco jiného, je to maminka na mateřské třeba a tak. A do toho, jako my jsme si v tu chvíli uvědomili, no ale jako my to hodně děláme, protože se nám dobře spolupracuje jako v téhleté kombinaci lidí. A tak, což teď si jako uvědomuji, že to je docela dost privilegovaná pozice, že jako v nějaké větší hierarchii, ve větší firmě bychom asi neměli tuhletu možnost to nějak jako rozebírat. Já si pamatuju, že můj přístup tehdy, mě to hodně naučilo, protože my jsme tehdy vlastně já jsem ten tým vedla, pak tam byly ještě 2 vedoucí jakoby pode mnou a ti měli každý 1 nebo 2 lidi, takovými communitými. A navrhli jsme nejdřív nějakou úplně jednodušší cestu
A pak jsme vlastně si uvědomili, protože se ty lidi, na který to mělo dopad, ozvali s tím, že je to ale jako mrzí, a tak jsme si řekli, no tak jak by to vypadlo, tak jsme to nakonec otevřeli celý v tom týmu a vlastně jsme řešili, že si radši třeba každej seškrtneme kousek toho úvazku, abychom mohli zůstat spolu. Teď jsem trochu zabředla ještě do jiného tématu, ale jako šlo mi o to, že když do toho vidím, protože my jsme to mohli dělat nad tou tabulkou, kde byly ty čísla, a všechno jsme to viděli, díky tomu jsme k sobě měli lepší empatii a jako by bylo možné se z toho nějak jako být v tom docela jako upřímně a naplno, přestože jsme zároveň kamarádi, ale zároveň já jsem tam byla v té roli, kdo nakonec musí jako říct tomu vedení, jak to teda bude, takže vlastně jo a držela jsem to, no jako nemůžu škrtnout víc z tohohle úvazku, protože máme tyhle cíle, takže vím, že by se to pak nestalo. Takže to jako nebylo tak jednoduchý, tak, protože to jako musí být obhajitelný vůči ostatním. Na základě nějakého výkonu, kompetencí a nikoli těch osobních vazeb. To na tom bylo zajímavé, že vlastně to nemohlo být jenom proto, že spolu chceme spolupracovat. Taky jsme si tam museli říct věty typu ty máš možná jakoby vyšší úvazek, ale zároveň nevidíme vyšší výkon. Takže vlastně jako i to tam zvažujeme. Takže jenom chci říct, že to jako nebylo jako smooth, jednoduchá jako konverzace, ale bylo super, že to šlo. No, mně přijde, že se tímhletím dostáváme trošku do toho druhého příběhu, ale ještě bych k tomu chtěla říct, že vlastně mi přijde důležitý, a to se bude týkat i toho druhého příběhu, vlastně oddělovat ty vztahy, prostě zkrátka nějakým jako vědomým způsobem, že když vím, že k někomu mám fakt jako blízko a že to zasahuje nějakým způsobem do našeho fungování jako na profesní úrovni, protože třeba ty máš prostě vyšší pozici než já, seš třeba jako můj šéf, šéfka, ale vybudovali jsme si i nějaký přátelský vztah vlastně v průběhu té naší spolupráce, tak vlastně jako fakt mi přijde fajn to adresovat a říct, hele, vnímám, že tady teďka jako potřebuji být v té roli šéfa, jak to budeme vlastně dělat, protože já tě mám jako kamarádku, jako ráda, jako kamaráda a neovlivňuje to vlastně nijak to jako ten vztah můj jako k tobě. Že takže v tom vztahu to adresovat. Jo. No, souhlasím. A zároveň ještě, pardon, mě tady přijde jako důležitý, nebo zajímalo by mě, jak se v tom vlastně cítil ten člověk, který teda dostal jako přidáno v podstatě jako neprávem, jo? Že já když si představím, že dostanu přidáno, aniž by to bylo teda spravedlivý vůči ostatním členům toho týmu, tak taky nechci být v téhletý roli vlastně. Jo, tam jako zároveň bych byla hrozně ráda, že jsem dostala přidáno, ale hrozně by se ve mně mlelo takový to, ty vole, teď já si to nezasloužím, nebo prostě jak to, že nedostal přidáno i ten Franta? Prosím vás, mě teďka napadá metafora, my se obě s Peťou díváme na Zrádce. Peťo, viděla jsi poslední díl? Ježiš, já jsem nedokoukala posledních 15 minut. Oh no. Ne, ale když to řekni, no, prosím vás, tak spoiler alert, když tak, ale tam se řeší v jednu chvíli, jak to říct, abych nevysvětlovala, o čem jsou Zrádci. No zkrátka se řeší, že rozhodujou třeba 20 lidí a ti si mají teď se do toho zamotám. Ti mají říct prostě, jestli jsou ochotní společný peníze utratit za to, že jenom jako ten člověk, který si to říká, tak dostane štít vlastně, aby nevypadl potom v té hře. A jako rozhoduje o společných penězích a ten moderátor se ptá každýho zvlášť, takže oni o těch rozhodnutích navzájem neví. No a jeden člověk z té party prostě potom ten štít nakonec získá, nebudu teda Pétě prozrazovat. Ne, to já vím, to jsem viděla. To už jsem viděla, tak dobrý. No ale vlastně z toho pak jako nemá takovou radost a přináší to hrozně moc jako nepříjemných dopadů do toho vztahu, protože je to prostě jako zažívá to, že to je na úkor těch lidí, jako oni potom z těch společných peněz mají míň. Vlastně tam je teda ještě tím, jako o čem je ta hra, že si ty lidi lžou a tak je to ještě jako jiný, ale přijde mi to podobný v tom, jako jaký nepříjemno. Nepříjemno to vytváří. No. Jako vlastně to hýbe nějakým nevyřčeným něco pod tím povrchem, jo? Že vlastně navenek se tváříme teda, jak tam ještě i vlastně ta posluchačka psala, jakože, počkat, ať to cituju správně.
tady po práci lidi se usmívají, ale uvnitř to vře. Jo, jakože vlastně já tam teda mám pocit, že musím hrát nějakou hru, abych teda příště jako dostala třeba taky přidáno. Ten druhý člověk jako se vlastně tak trošku za to stydí, nebo já si dokážu představit, že bych se vlastně styděla jako ve chvíli, kdy bych byla tady té roli, pokud bych měla teda nějakou sebereflexi. A teďka vlastně ono na povrchu to může s těma vztahama jako dělat něco, co by to nedělalo, kdyby to bylo vyřčený a kdyby tam byly jasně nastavený pravidla, protože pod tím povrchem se děje něco, co není pojmenovaný, není to vyřčený a lidi se v tom jako v tom pocitu nespravedlnosti snaží nějakým způsobem zorientovat. Jako když si to zase vezmu z pohledu toho, že to je prostě konflikt a kolik je naplněných potřeb tam v tu chvíli, že to není jako jenom porozumění té situaci, ale fakt to šahá na nějakou důvěru mezi náma, ovlivňuje to prostě jak to přátelství, tak tu spolupráci, tak nějakou efektivitu podle mě, protože pak se spolu třeba nechceme tolik bavit. A tak, no. No, prostě skrytý konflikty, no. Když to ještě posunu trochu dál, nebo to měla jsi ještě nějakou přímou? Ještě jsem tam měla jenom pohled toho vlastně šéfa, že vlastně jako ještě, když jsme jako zmiňovali vlastně pohled toho, kdo dostane jako přidáno nějakým způsobem netransparentně, nespravedlivě. Takže i ten šéf vlastně jako to může dělat jako nevědomě. Asi si jako myslím, že jako od toho tam jsou ty pravidla a nějak jako i to HR, aby nastavovalo to zrcadlo, prostě hele, tohleto jako tomu nerozumím, proč dostává ten jako člověk přidáno, protože i ten šéf může v tu chvíli říct, hele, no jo, vlastně asi jako nemá zas takovej jako lepší výkon o tolik jako Franta by měl dostat taky, že jo. Tak jenom ještě jakoby z pohledu toho šéfa, že to jako může být nevědomý, protože samozřejmě jako vztahy nás jako ovlivňujou a nejde to častokrát udělat tak, aby jsme si to jako plně všechno v plný šíři a hloubce prostě jako uvědomovali, tak si dokážu představit, že to může být i něco takového, no. Jako já myslím, že se tady vlastně obecně v tomhle podcastu bavíme o samých jako komplexních věcech, jo? Že jako skoro vždycky dojdeme k tomu, že je to hodně o transparentnosti, ale že vlastně by to stejně asi nevyřešilo 100% té situace, nebo tak. Jo? Mně i přijde, že jako strach z nějakého neobjektivního hodnocení je přirozený vždycky a že to tam možná bude jako v naprosté většině případů, protože nevidíme do toho, jak se ten člověk přesně chová, máme tendenci interpretovat, bojíme se o sebe. Myslím, že s prostředím, který je víc a víc bezpečný, tak jakoby ty obavy můžou klesat, ale vždycky se tam může objevit, jakmile mi jde o něco, že se o něco bojím, nebo tak. No a jako zpátky k tomu přátelství, protože to je to téma, tak nevím, no, jako pojmenovávat ten střed těch rolí a to zase může dělat jako každý aktér té situace, protože ty si říkala, že je super, když si to vyříkají ti dva, když se třeba pokusí jako oddělit nějaký kontexty, někde se držet víc pracovního a tak třeba i fakt udělat nějaký jako velmi praktický domluvy, že na poradách prostě se nějak chováme, v kuchyňce nějak, jo, a možná to někomu jakoby nepotřebuje, ale pak někdy jako třeba v nějaký krizi nebo tak. To může být užitečný, no, ale že jako pojmenovat ten možný střet rolí vůbec, si to jako přiznat a domluvit se díky tomu, jaký mechanismy zajistí férovost, fakt i klidně do nějakých jakoby praktických, jo, že nevím, když sbíráme 360 zpětnou vazbu, tak se to tam taky nějak může objevit, nebo obecně zpětnou vazbu. A tak, Peťa tady na mě gestikuluje, tak za chvíli mi to vysvětlí, ale že třeba fakt i to brát potkávám místa, kde buď jsou třeba foundři kamarádi, nebo nějací manažeři jsou kamarádi a tak. A když pak rozhodujou třeba i o sobě navzájem, tak je fakt fajn mít jako víc těch hodnotitelů nebo těch lidí, kteří na to mají vliv a fakt si to jako uvědomit dřív, než je pozdě pro tu firmu, jo? Než se ozve někdo ze zaměstnanců, že ale teď vy spolu chodíte na pivo, tak to jste si domluvili jako na pivě, nebo jak to fungovalo, no. Já jsem se hlásila, protože jsem měla praktickou. Ty se hlásila. Aha. Ano, to bylo hlášení tady to. Ale jenom jak jsi zmiňovala ty velmi praktické jako věci, na kterých se dá domluvit, tak mi vlastně přijde super mít třeba jako různý komunikační platformy na jako ten jiný typ vztahu. Jako jo. Že třeba, hele, jako kámoši si píšem prostě na WhatsAppu a profesně si píšem jenom na tom Slacku. Jo? A jako vlastně mít takhle ty dvě konverzace oddělený mi přijde super. A zároveň, pokud to jde, tak mi přijde fajn, když o těch důležitých věcech jako nerozhoduje o tom člověku ten kamarád, no jasně. Případně něco víc. Jo, jakože oddělit to rozhodování, když se jedná třeba právě zrovna o ty peníze,
tak to mi vlastně přijde takový dobrý, aby ten člověk, ten šéf, kdo to rozhoduje, ten decision maker, sám si uvědomil a řekl, hele, já tady k tomu člověku mám jako blízko, mohl bych být prostě biased, zaujatý. Pojďte mi s tím buď pomoct, přesně jako souhlasíte s tady tím rozhodnutím, anebo já se zdržuju tady hlasování a rozhodněte to vy. Jo. A moc díky za tu komunikaci, my jsme si vlastně taky teďka oddělili, že jsme si založili druhý kanál, že jeden ve WhatsAppu je přátelský a druhý je pracovní. A je to teda super i v tom, že za prvé si nemusíme hlídat, co jsme tam psali, a za druhé si někdy chci napsat přátelské věci, ale nechci reagovat na ty pracovní. A není to, že mi na tom nezáleží, ale prostě je to tady odložené, vím, že se k tomu vrátím. Tak to je super. Pojďme na druhý příběh, ať to stihneme. Ano, druhý příběh je kratší, tak uvidíme, jestli i naše reakce budou kratší. A vlastně už jsme to trochu nakousli. Je to příběh na téma, kdy další posluchačka píše, kdy jsem musela jít vyhodit svého kamaráda. I can relate, na to se dokážu napojit. Takže 2 dny předem jsem byla u něj na narozeninové oslavě. 2 hodiny předtím s ním na obědě. A potom ho šla vyhodit. Vzal to dobře, věděl, že nemá výkon a že je to moje role. Bylo to nepříjemný. Víc tady k tomu nemáme detailů. A teď si představ, kdyby to nevzal dobře. No jasně. Tak... Jakože i tak to bylo nepříjemný, když to vzal dobře prostě. A nemluvě o tom, že jsou někdy kontexty, kdy ten důvod toho propuštění není nedostatečný výkon. Yes. A jenom prostě, nebo nejenom, ale prostě vybíráme, kde ubrat, protože finanční krize nebo tak. A nebo se prostě ten člověk znelíbí tomu šéfovi nad tím a někomu prostě jinému. řekne někomu jinému a řekne, prostě ho vyhoď. To se mi taky stalo teda by the way už. No, to taky nebylo příjemný. No to si dovedu představit. Jako obrovská emoční zátěž. Jakože fakt já se cítím zodpovědná jako jak za tu svoji roli, tak ale za to přátelství. A vlastně toho člověka jako miluju, nechci, aby to takhle dopadlo na jeho život. Já jsem si tady do poznámek dělala poznámky, které mi teď přijdou jako vlastně trochu mimo, jakože je důležité mít jasné hranice. Já si říkám, to je úplně jedno, jaký mám hranice, stejně to pro mě bude jako citlivý a náročný a jasně můžu tomu nějak pomoct, tak jak jsme se vlastně bavili doteď, jo? Že když to máme dobře oddělený a tak to třeba té situaci může pomoct, že si umím přesně říct, sdílet ty pocity, že je mi to líto a že zároveň teď tady prostě bohužel sedím z téhle role a dovedu si představit, že toto jako komunikační zarámování umí hodně dobře ošetřit, ale nikam nemizí jako ten emoční dopad, který to bude mít vlastně na nás na oba. Přišlo by ti, kdyby ten člověk, který měl vyhodit toho kamaráda, kdyby řekl tomu zadavateli, tomu šéfovi, hele, já jsem s tímhletím člověkem blízký kamarád, chci, aby to udělal někdo jiný. Přijde ti to jako fair, anebo ti to přijde trošku jako vlastně, já nevím, jestli alibistický, nebo prostě jakože... Dovedu si to představit, myslím, že hrozně záleží na kontextu třeba toho, jaký konflikty tam už byly doteď, kolem toho, že tady konkrétně posluchačka píše, že tam nebyl výkon, jo? Tak teď záleží, jestli my dva jsme si už předtím dávali zpětnou vazbu, že tam není výkon, anebo vlastně jsem u toho nebyla a teď mi někdo jiný říká, vyhoď ho. Jsem se taky napsala, že tam už muselo být vlastně nějakých takových situací asi víc. Asi jo. Co tomu jako předcházelo. A tím pádem, pokud už jsme to spolu řešili, tak si spíš dovedu představit, že to jako zvládnem. Dovedu si představit i scénář, zase třeba zvlášť ve větší firmě, že si k tomu jakoby někoho přizvu, aby bylo ošetřený nějaký bezpečí, jako ne úplně mediátora, ale někoho, kdo jako případně může pomoct tomu, že je všechno řečeno srozumitelně, zvlášť třeba v momentě, kdyby to sklouzávalo do nějakých pocitů. A to teď ale záleží asi i na jako kultuře té firmy a toho našeho vztahu, protože jako když do někoho vyhodí, tak s ním mně přijde dobrý jako s ním nejít na kafe, tam kam chodíme na kafe jako kamarádi, přijde mi dobrý to udělat. I právě proto, abychom oddělili to, že toto není součástí přátelství, bohužel to je součástí toho, jako, nebo teda nejde to úplně oddělit, ale jako rozumíš, jak to myslím, že myslím, že tomu našemu přátelskému vztahu může pomoct to, že to tady rámuju v nějakých jako podmínkách, v nějakých hranicích a ten člověk by to tam pak ideálně mohl z větší části třeba nechat a nenést se to celé do toho přátelství. A teď říkám vlastně 2 věci zaraz, to, že to nejde oddělit a to, že se to můžu pokusit jako
oddělit. No, mně tam přijde právě fascinující ta hranice, protože já mám v hlavě jakoby dva scénáře. Jako dokážu si představit, že ten člověk přijde, je v té roli toho šéfa, prostě tou kamarádskou roli nechá někde za dveřma a vlastně mi přijde, že v té situaci to ten člověk vezme možná ještě hůř než normálně, ale pak tam je ta druhá, kdy zase naopak jako vlastně přesně jde s tím člověkem třeba na kafíčko tam, kam jako chodili a už je tam ta osobní rovina zase jako příliš, že mi jako přijde jako důležitý zachovat si tu svoji i osobní stránku, jako adresovat to, hele, vím, tady jsme kámoši, mám tě moc ráda, tohle teď tady, ale jednám jako z nějaký pozice tvýho nadřízenýho, bohužel, jako dát najevo vlastně, že seš si vědomá toho vztahu, který tam je mimo ten profesní, ale že zároveň jako to nemůžeš tím nějak ovlivnit. Prostě, no. Hele, to díky, protože já jsem myslela oddělení prostoru, ale nikam nemizí moje lidskost a i v tom pracovním prostoru bych určitě říkala přesně, že tady sedím s touhle dvojrolí, vlastně mě to mrzí jako kamarádku, tohle by vlastně nikam nemizlo, dovedu si představit, že to říkám jako hodně podobným způsobem, jenom mi přijde, že jako to prostředí tomu může trochu pomoct. Zároveň tady mám poznámku z nějakých studií, které potvrzují, že udržování takový ty pracovní masky, toho, že to jako oddělím moc na sílu, takže mám nějaký jako řízený vzhled toho, jak vypadají moje emoce, jo, což mně přijde, to je nelidský, nebo jako to já nechci, takový způsob. No, ale že to neempatický, ale že to může autentický. Jo, neautentický, jasně, no. No ano, jo, přesně, jako, tak to mně přijde, že tohle hlavně nepatří do přátelství, já bych si přála, aby to nepatřilo do žádných vztahů. A že to může fakt jako dlouhodobě poškozovat to psychické zdraví jako zaměstnanců natož, že to může ovlivnit přátelství v takové situaci, kdy už je tam to propouštění. No, jako přijde mi to fakt jako téma těch zdravých hranic, no. Jakože vlastně přijde mi špatně, když to mám nějak jako hodnotit, vlastně nastavovat si to, hele, v práci se chováme takhle a teďka jako mít výčet jako situací, který jako v práci spolu neřešíme, nebo jak se nechováme a teďka jako vlastně muset se zapasovat do nějaký přesně jako stanovený role, jak v té profesní, tak ale i jako mezi náma, to mi přijde jako extrémně náročný a zároveň mi vlastně jako přijde taky už potom, kdyby to zacházelo do nějakých, já nevím, bavíme se v práci jenom spolu a s nikým jiným ne a dáváme najevo, jaký jsme jako nejky a s nikým jiným se nebavíme, tak mi to vlastně pak přijde taky jako už neproduktivní vůči těm dalším vztahům a vůči té týmovosti s ostatníma. No. Takže vlastně jako nějaký zase zlatý střed a nějaký jako vymezení, hele, jak nám v tom je, co to ovlivňuje, pojďme to zkusit takhle. No, a... No já myslím, že tady řešíme tuhletu věc, jak uvnitř toho našeho vztahu, jak s tím pracovat, tak jako navenek. Jako jestli to dobře chápu, že teďka vlastně mluvila o tom, jak se ten vztah prezentuje třeba i navenek a že je dobrý, aby to nepůsobilo, že tam není žádný odstup, nebo tak, že jako chci, aby bylo vidět, že jsem stále se snažím být co nejvíc objektivní, nezávislá a do toho tady mám ten vztah, ale jako co nejvíc pracuji na tom, aby mě to neovlivňovalo s tím vědomím, že mě to ovlivňuje, ale taky třeba si pohlídat, že mám v rámci pracovního prostředí jako stejný způsob komunikace vůči všem těm jako kolegům, který tam mám, zvlášť pokud jsem šéf svýho kamaráda. No a zároveň mi přijde, jako přemýšlela jsem nad tím, co může pomáhat třeba nějak jako konkrétně tomu vevnitř toho našeho přátelského vztahu, když spolu komunikujeme na pracovišti. A vzpomněla jsem si na facilitační takovou techniku, že člověk, který je tam v tu chvíli ve více rolích, protože občas se ti stane, že jako facilitátor facilituješ jako interní poradu, takže jsi tam zároveň jako člen týmu a zároveň jako ten, kdo provádí tou poradou nebo nějakým jednáním. A že se používá, že má ten člověk jako kloboučky, s tím, že to nemusí být kloboučky, ale může to být, nevím, když si dáš před sebe hrnek, tak něco, když si ho obrátíš dnem vzhůru, tak něco jiného. A že podle toho, jako, jaký v úvozovkách klobouček máš, tak z té role mluvíš, nebo znamená to a to. Jo, jakože teď mám nasazený klobouček manažera, teď přítele. Vlastně nemám teď úplně jasno přesně v jakých situacích co, ale třeba v rozhovoru jako ve dvou mi přijde, že bych to nemusela dělat něčím fyzickým, ale třeba jenom tím pojmenováním, jakože teď ti potřebuju jako kamarád něco říct. No. Ono to jako může
vlastně jenom ta představa toho předmětu nebo toho kloboučku nebo nějaký tak to může pomoct jenom vlastně si vydefinovat ty jednotlivé role, protože tam třeba můžou být i jiný, jako nevím, můžou být na pracovišti třeba 2 rodičové jednoho dítěte. Jo, si dokážu představit, že fakt ve velkých firmách se tohle to může stát. Malých by to byla asi hodně velká náhoda, ale prostě jako lidi se seznamují, jako třeba v práci, jo, že pak se někdo vrací po mateřský, po rodičovský zpátky jako do toho procesu a už tam najednou máš i jako rodiče vlastně na pracovišti. Tak to taky může být druh vztahu, no, který to jako ovlivní a samozřejmě tam už potom jako asi nepředpokládám, že ve velkých firmách by opomněli to, že jeden druhýmu může dělat šéf a tam už potom jako proto existují nějaký jako jasnější, striktnější pravidla, ale no. Mám tendenci to tady pomalu uzavírat, tak podívej se do svých poznámek, co ještě nepadlo, ale mě jenom jako napadlo vlastně se na to podívat i z toho úhlu pohledu, který není pracovní, ale naopak z toho úhlu pohledu, když z té práce teda odejdem, jako jak důležitá mi přijde fakt ta jako vědomá péče, možná se někdy čeknout, jaký to je péče, že spolu teďka rozjíždíme i nějaký projekt, kde máme nějaký termíny, vlastně po sobě chceme najednou věci v nějaký kvalitě třeba, což v tom našem vztahu dřív nebylo. Co mě teďka ptáš? Anebo, tak říkáš? Neočekávám odpověď, ale jako věci tohohle druhu. Nebo třeba i, že fakt zpracovávat to, že že jsme spolu teďka nesouhlasili v práci, tak to pro mě neznamená žádný ohrožení toho našeho vztahu. Jo, to, že vidíme jinak to, jak má vypadat vizuál tohle podcastu nebo něco takového. Tak to mi přijde hezký prostě mít ty takový jako konverzace mimo tu práci naopak, že nejenom jako jak se o to potřebujeme starat v práci, ale naopak jak se o tom potřebujeme starat jako u toho vína nebo kafe. No vlastně možná tam je ten klíč ve výsledku, jo? Že jako právě v těch jako soukromých konverzacích, když si to pojmenujeme, tak v té pracovní rovině potom bude jednodušší se vlastně v tom orientovat. No. Jo. No a taky, že jako přátelství jako automaticky možná neznamená nějakou povinnost, že musím poslouchat o tom, co se v té práci dělo, jo? Že vlastně na všechny strany jaký dopad to má na to mimo pracovní prostředí. No, dotkli jsme se různých témat. Moc děkujeme za příběhy. Snažili jsme se na to dívat z úhlu pohledu jak šéfa, tak zaměstnance, tak té firmy. Tak nám můžete napsat, jak máte dojem, že se nám to povedlo. Budeme moc rádi. A posílejte nám další příběhy. Určitě pod díl nasdílíme naše Instagramy, kam nám můžete napsat zprávu s jakýmkoliv tématem, který je pro vás v práci nějak dlouhodobě náročný řešit, nebo jste už ho třeba někdy řešili a říkáte si, bylo to složitý, tak budeme prostě moc rádi za sdílení a za inspiraci. Je pár dalších dílů, které ještě nemají úplně téma, ještě řešíme, jako, co přesně nás čeká. Tak díky za každý, který pošlete. Moc děkujeme. Mějte se krásně a my se na vás budeme těšit zase za nějakou chvíli. Patrujte se. Papa. Hola.